Kristýna Nemčková. Já tady ta předám takhle knížku, abych to nedržela. Děkuji, to mám rozbalit? Dárček. Jak chceš? Je tam knížka. Fotka to bude s maminkou patrně? Ne, to je babička. To je babička. Ne, ale vypadá, kdyby jsem chtěl říct, že maminka, ne, dobře. Babička vypadá výborně. To střihnem. Upgrade, ano, to je kuchařka, to jsem si načetl. Kristýna Nemčková, vítězka soutěže Masterchef Česko 2019. Mm-hmm. Říkám to, že zatím správně. A posléze si vydala tuto kuchařku. Přesně tak. A která je velmi úspěšná dneska už. Kolik se jí prodalo? Přes nějakých 15 tisíc. Takže vám ukazovat nemusím, a teď předpokládám všichni doma. Ale ta kuchařka je zajímavá v tom, že... Je vydaná vlastně společně s mojí ne maminkou, ale babičkou. To se podívám a vidím, že to je babička, nejsem blbej, ale... No a je vlastně unikátní tím, že polovina receptů je tradičních. Pardon, my tady máme tu kuchařku v zásadě na plátně, abyste to viděli víc, než teď vidíte. Takhle. Jo, takže jsou to vlastně recepty od mojí babičky, což je vlastně ta tradiční česká slovenská kuchyně a oproti tomu je ten můj upgrade, to vlastně ta inovace, kterou se já snažím nějak vnést do té české kuchyně. Takže vlevo je co? Takže vlevo tady vidíme těkvicový prývarok, protože já pocházím ze Slovenska, nebo narodila jsem se v Praze, ale rodina je ze Slovenska, takže tohle je tradiční slovenský jídlo, který nám babička vždycky dělávala se ségrou, když jsme k ní přijeli na Slovensko. Je to vlastně taková jak koprová zahuštěná omáčka s nastrouhanou dýní, s dušeným hovězím masem a s opečeným bramborem. A já jsem zrovna tohle jídlo v soutěži přetvořila ve finále na tohle, co vidíte. Jo, no vypadá to krásně. Co je ta placička žlutá? To je ta omáčka. Takže já bych... Je tam maso nějaký? Jo, je tam maso. Takhle, gramážově to asi není stejný, že ne? No, gramážově to asi stejný nebude. Dobře. Já jsem vlastně vzala všechny ty chutě toho jídla a vnesla to do té modernější verze, takže ta omáčka je vlastně rozmixovaná, je taková víc jako výrazná po té víně, ale abych tam zachovala tu texturu té jako nastrohané víně, tak jsem to nahradila kyselými zelenými jablíčkami, které jsou tam vedle, které jsou jako promíchané s koprem a pak hovězí maso, tak jsem nahradila jehněčím, který jako za mě tak sedí víc k tomu kopru a k té víni. A pod tím masem jsou konfitovaný brambory. Nedostávají hlad? Já si myslím, že tomu nerozumí nikdo. Ale... Mně se to strašně líbí, jak je to vpravo udělaný, akorát furt mám pocit, že tam je víc talíře než jídla, ale je to krásný. Pojďme ještě k dalším obrázkům, jste to udělala spoustu, kolik tam je asi 50 receptů, že jo? Je tam víc, je tam nějakých 90, tyjo, nikdy dokonce. Se nevím zapamatovat. 99 nebo nějak tak? A tohle je vlastně tradiční kachna s červeným zelím a s lokšemi. Vlevo jsem to poznal, ano. A tohle je vlastně to samé jídlo, jenom že jak provedený mnou. Takže já jsem se s tím víc pohrála, celý to jídlo se vlastně rozložila. Takže to je totožný, úplně to jsou stejné ingredience, to je všechno stejné. Stejné ingredience, jenom jinak vlastně zpracovaný. Tohle jsou koblihy tradiční, tady jsem si vlastně udělala takový jako mini koblížky z toho. Tohle je koprová omáčka. Jo. No dobře to vypadá, dobře. To můžeme možná projet rychleji, jestli nás chceš potom něčeho zastavit. Tohle je plněná paprika. Tak to jsem vlastně prohodila, kdy vlastně rýže má tradičně vlastně do té papriky, tak to jsem vlastně vytáhla tu rýži v podobě toho chipsu, co byla předtím a tohle je další varianta, kterou jsem dělala na degustaci v podobě předkrmu. Mm-hmm, no krásný to je. Já myslím, že abychom neměli všichni zbytečně hlad, tak to pojďme ukázat. Pojďme zastavit. No teda ještě hezký, to si myslím, to je svíčková, to poznám. Tohle je svíčková. Vlevo to poznám. Já jsem vzala zase ty stejné ingredience a vlastně všechny ingredience, které najdete v tradiční svíčkový na smetaně, tak najdete i tam, jenomže v jiný podobě. Takže tohle tam je úplně všechno vpravo, co je ve svíčkový. Úplně všechno. Takže tam je karpáčo, který je obalený vlastně v směsi koření, které
vlastně normálně dáváme do svíčkový na smetaně, je tam kořenová zelenina, jsou tam hořčiční semínka, je tam slanina vyškvařená. Ještě tady chybí teda, a to byla druhá varianta, kterou jsem dělala, kdy jsem udělala vlastně... A kde je knedlík? I z knedlíku. Z knedlíku, tak jsem udělala takový čipsy ještě tenký. Čipsy z knedlíku? Hmm. Dobře. Takže to mě vlastně na tom baví, že se s tím jídlem dá tak, takovým způsobem. A jak to lidi berou, když někomu dáš takovouhle svíčkovou, říkáš, tady je svíčková? Někteří na to čumí. Jasně, to se podívej, většina z nás tady. Ale když jim to podle mě vysvětlím, tak se s tím nějak jako stotožní. Smíří se s tím. No, nutno říct, že ty jsi, ta knížka byla, se jí prodal si 15 tisíc, ty jsi za ní vydělal peníze celkem poprávněně a za ty peníze si odjela do Anglie studovat prestižní kuchařskou školu. Přesně tak. Která vyjde? Škola tak vyjde kolem milionu na rok. To bych tam chodil od rána do večera možná za ty prachy. Přesně tak. Jak přesně takže tak? Chodí se tam od rána do večera s tím, že po většině času tak ta škola začíná v nějakých 7:30 hodin. Končíme někdy i v noci do nějaký 10:30, 11:00. Od 7:30 do 11:30 běžně škola? Hmm? Od pondělí? Od pondělí do soboty. Takže neděli máš volnou. To mám volnou. Když se ještě vrátím k tomu, ty jsi tu knížku dělal se svojí babičkou. Jak ona se dívala tady na tyhle ty tvoje výtvory? Jistínko, dobře, teď se pojď najíst. Ona takhle, ona věděla, o čem ta kuchařka bude a my jsme, protože jak jsem řekla, ona bydlí na Slovensku v Piešťanoch a nastěhovali jsme si kvůli té knize babičku k nám domů do Prahy na nějaký měsíc, dva, aby jsme všechny ty recepty navařili. No a já jsem jí nejdřív nechala, aby si navařila ty svoje recepty a pak jsem začala vařit já, na co se jako dívala dost jako divně a když viděla, jak servíruju ty jídla, tak tomu úplně to nechápala. No a pak se dostala do takové fáze, že pochopila, co dělám a jaký je ten koncept té knihy a začala upgradeovat ty svoje recepty. Sama. Takže když jsem od ní chtěla například tradiční žemlovku, tak do toho potají hodila do toho, do té bílkové pěny, tak dala růžový barvivo. Že to jako nějakým způsobem inovovala. A úplně nepochopila to, že jakože má zůstat v té tradici a v té klasice. Takže ona mi někdy se mi jako... Žemlovku. No. To byla taková jako menší hádka s babičkou, si pamatuju. Ještě si rozumíte, jo, potom co jste takhle zkoušeli vařit. A po dva měsíce jste to vydržela, pak jste ji poslala na Slovensku, chápu to správně. Já si myslím, že ona šla sama. Šla. Ráda. Když viděla, co hezky vaříš. Přesně. Dobře, a ty jsi říkala, v Londýně studuješ, jak můžete ochutnávat? Nemůžeme, kvůli covidové době tak nemůžeme ochutnávat a musíme mít vlastně celý den ve škole roušky. Vy vaříte v roušce a nemůžete ochutnávat, co jste uvařili? Přesně tak. A mně se jako hodněkrát stává a vlastně pravidelně každý den vycházím z kuchyně s tím, že mám úplně celou zašpiněnou pusu, protože hodněkrát zapomenu, že mám tu roušku na sobě a chci něco ochutnat, takže si tu lžíci strčím přes tu roušku. To je strašné. Že jo? To je smutné. No. Vás hodnotí, předpokládám, nějaký učitelé hodnotí komise? A on se tam jako hodně těch kritérií, podle čeho nás hodnotí. Jabko. Ale jediná ta chuť, tak vlastně teď je omezená kvůli tomu covidu. Ale jinak tak hodnotí texturu toho jídla, vzhledově, jak vypadá to jídlo, organizace při té práci, hygienu, všechno možný. Jo. No chodem, něco, co neumíš vyloženě uvařit, co ti nejde? Ježiš, co bych si o tebe neměl objednat? Jako co jsem pokazila, tak to je hodně, ale nemyslím si, že něco jako vysloveně, že mi úplně nejde. Spíš jako hrozně moc toho ještě, co neumím. Jasně, no tak je ti 19, třeba říct. A na to už toho zase myslím, že umíš poměrně hodně. Ty jsi začala kdy? Nebo co tě přivedlo k tomu, že jsi začala vařit? Já jsem začala vařit v nějakých 6-7 letech na základní škole. Normální věk, co se začíná s baletem v kuchyni. Tak vlastně to probíhalo, alebo nejdřív úplně, když se vrátím úplně k tomu začátku, tak mě k tomu asi přilákali rodiče, kdy se ségrou, tak nás vždycky posadili do kuchyně a tam jsme pomáhali mámě sypat práškový nějaký cukry a vanilkový cukry do bábovky.
a měli jsme pocit, jako, že jsme u toho a že děláme tu bábovku s nimi. No a... A šlo vám to jako? Jo. Jo, no, tak. A... Že u vás se děti, dcery se zaměstnávaly tak, že v kuchyni dělali bordel. Nějak tak. Jo, jo, jo. Takže takhle to byla vlastně ta kuchyň, co vnímám od dětství, tak je takovým jako středobodem té domácnosti, kde jsme se vlastně všichni potkali a něco jsme společně dělali a tvořili. Mm-hmm. Takže tak, no a pak to postupovalo takovým způsobem, že na té základní škole, tak když jsem se vrátila ze školy každý den, tak rodiče byli ještě v práci, ségra byla v takové speciální školce a já jsem si udělala úkoly a pak jsem pozvala svou kamarádku, která vlastně bydlela naproti, aby přišla ke mně a já jsem měla takovou kuchařku pro princezny, to byla moje úplně první kuchařka. To jsem měla kuchařka pro princezny. Přesně tak. A... Co jedí princezny, jaké mají jazyček? Byly tam nějaký muffiny a různý nějaký sušenky, pak tam byly nealkoholický koktejly. Na nás vždycky s tou kamarádkou vlastně bavilo vybrat si jeden vždycky recept, připravit to tajně pro ty moje rodiče, když přijdou z té práce a překvapit je. No a byli způsobem... překvapení? Byli překvapení. Někdy milé a někdy úplně moc ne. No a tímhle pádem mě to vlastně začalo hrozně bavit, protože jsem zjistila, že lidé můžou díky tomu jídlu dělat radost a vlastně překvapit milé. Sestra vám pomáhala? Sestra mi pomáhala. Sestra je od narození na vozíku, takže ona vlastně úplně z začátku tak to začalo tak, že táta jí vyrobil takový stůl a protože na vozíku a nemá úplně dobrou motoriku, tak těmhle dětem vlastně se doporučuje, aby se právě jako různě jako ošahávali věci a proto často právě se ségrou máma s tátou pekli. Takže ji například nechali namáčet si ruce v mouce anebo si hrát s tím těstem. No a abych jako já nebyla někde jako zapadla v pokojíku, tak si mě vždycky jako zavolali do té kuchyně a pekli jsme tam spolu se ségrou. Takže se taky hnětla těsto. Přesně tak. A takhle to je vlastně dodnes. Takže když peču, tak je při mě ségra zasunutá za stolíkem. Jí dát, jí to dáš, aby to jako tam jako... Teď jsme přišli do nový fáze, kdy už jí tohle nedávám, protože nemá ráda, když má špinavý ruce, no ale dávám jí jenom kabel od mixéru. Takže když něco mixu, tak když jí dám do ruky kabel, tak ona má pocit, že něco mixuje. To je hezký. A reguluje mi rychlost, tady vždycky říkám, že zpomal. Teď přidej. A ty to potom hodíš, upečeš to, uvaříš to a tak dále. No ale když jsi začala brát vážně? Já jsem taky kdysi dělal bordel v kuchyni, nebo to úplně teda palačinky, musím říct, že bylo moje. Ale asi nějakých jako 11 letech, co si pamatuju, tak si myslím, že byl takový zlom, kdy jsem začala si ty svoje jídla fotit a začala jsem sledovat ten svůj progres. A začala jsem i sdílet vlastně ty fotky mezi lidi na internetu. Nejdřív to byl Facebook, teď je to Instagram. To je věda. Já vím ty obrázky, ale... To jsou ty obrázky, no. To na těch tlačítkových telefonech není. Já se omlouvám. No ne, paní Brana, tam ještě má toho hada akorát, ale... Ale... No, to si pamatuju, ty úplně první facebookové stránky tvoje, tam jsi říkala, jsem Masterchef, nebo? Jo, a to je vlastně i vtipný, že... Ta facebooková stránka moje první, tak jsem se založila nějakých 8 letech. Nazvala jsem jí se Masterchef. Pak když nějakých těch 11 letech, tak mi přišlo trapný se nazývat Masterchefem, když s ním nejsem. Tak jsem to nazvala na Made by Kristýna. A pak si se to šla splnit. A po pár letech, tak v 17 letech, tak jsem toho Masterchefa doopravdy vyhrála. Takže... Aby si mohla, jako, abys to ospravedlnila, to chápu. Přesně tak. To bylo to asi lehký, těžký vyhrát Masterchefa? Byla to zajímavá zkušenost a bylo to určitě jako z nějakého pohledu těžký, ale vlastně jsem si to užila a v té soutěži jsem byla jenom proto, abych se zdokonalila. Úžasný, já nepřijdu. Já tomu rozumím. Já to... Nechcete půjčit kuchařku? Ne. Tam je málo textu, to je tak jako na rychlovku akorát. Říkala paní, že jich má doma 50, takže bych mi mohli dát 51.
No takže to je krásný vyhrát Masterchefa. Mimochodem, jak to berou kuchaři? Myslím, ty profesionální kuchaři říkají, slečno, hluboká poklona, máte Masterchefa? Asi ne. Ty vyučení kuchaři, kvůli tomu vlastně, že já ani nemám vystudovanou až ta, teď na ten Londýn, kde tu gastronomii studuji, tak jako za střední školu, tak jsem se nevybrala hotelovou školu. Takže hodněkrát přicházím k tomu, že hotelový vyučení vlastně kuchaři, šéf kuchaři, tak na mě jako hodněkrát koukají skrz prsty a já to vlastně chápu, že proč by mi vlastně měli věřit, že umím vařit, protože nevidí ani do té produkce, té show. Jasně, to možná podvod. Přesně tak, takže kdo ví, jestli je to podvod nebo ne. Na který je to televizi? No to jedno. Takže hodněkrát jako se potkávám s tímhle i názorem, jakože mi nevěří. Ale zase mi přijde o to hezčí, že když ochutnají ode mě nějaké jídlo, tak po většině, no vlastně zatím tak se mi všechny jako podařilo přesvědčit o tom, že něco umím. No to určitě, určitě umíš. Prosím tě, ty jsi říká, ty si fotíš jídla třeba? Ne, maminka mi je fotí. No ne, ale myslím si, že ty, když někam přijdeš do restaurace, teď ti přinese ten kuchař to jídlo, na kterém pracoval půl hodiny a zdobil to podobně jako ty. Moment. Je to stydné? Já jsem když jsem v nějaký restauraci jako lepší, která i stojí víc a fakt se do ní jako těším a plánuju si tam tu cestu, tak si ty jídla fotím, ale s tím, že já moc nemám ráda, když jsou na stole telefony, takže já si to vždycky jako jenom jako vytáhnu rychle ten mobil, cvaknu si to jídlo a zase zandám mobil. Ale nejsem v tomhle nějak jako striktní. Vím, že jako jsou názory i od kuchařů, že nesnáší, když si v restauracích lidi to jídlo fotí. Jasně. Ale zase na druhou stranu lidi si to fotí, aby to pak sdíleli a podle mě i tohle je vlastně pro tu restauraci samotnou jako reklama. No dobře, když mi přineseš jídlo a já to tam budu štelovat, říkat, ten filtr není dobrý a ty to stydne. Ty tím netrpíš? Tak pokud to trvá díl než... No za 15 minut to mám nafocený. Jo, takhle. No tak to pak už máte problém. Dobře. No já takhle, když všechny fotky jídel, tak mi fotí moje máma a tý dávám jako časový limit 30 sekund, minuta. No. A potom se musí jíst. A pak už se musí jíst a pak už ten talíř beru, jestli to má vyfocení nebo ne, prostě to beru. Mimochodem si říká, talíř, jsi někdy zjistil, ty máš úchylku na talíře? Tak lidi mají různý úchylky, ale na talíře? Mám je ráda, no. A mám takovou jako větší sbírku doma. Vlastně ve všech šuflících tak najdete talíře u nás doma. Jakože někde jdeš a skupováváš talíře? No, když vidím nějaký hezký talíř, tak si ho koupím. A uděláme to fakt jako velkou radost. Rozumím. Ty máš přítele? Nemám. Ne, chápu. Nemyslím si třeba, že bys mu vařila... To je ten problém, to je pravda. Tak talíře asi nebudu. Zase budete mít po sobě potom případně čím házet. A ještě nějakou kuchařskou úchylku máš? Ještě na něco? Tak jako každý kuchař, tak si určitě jako potrpím na nožích. Mm-hmm. A pak ty talíře, no. Kolik jich je jako těch talířů doma? To vůbec nevím. Tak rámcově jako. Tak 50, 100, já nevím. A každý je jiný, předpokládám. Každý je jiný, no. Takže když servíruješ, tak každý je z jiného talíře na ten pozor, ten mám obzvláště ráda. My máme jako doma sadu talířů, na který jako servíruju pro rodiče, ale pak, když si chci vyzkoušet nějaké svoje jídlo, nějaký hezčí, tak ne, že bych nedělala hezký jídla. Ale pro sebe dělá prostě hezčí, jak znáte to. Nějaký právě, který jako úplně, no, to je jedno, prostě nějaký jako, chci si udělat hezký, ale například si zkouším nový recept. Ano. Tak potom ten talíř samotný je takový jako čistý plátno pro mě. Jakože malířsky to bereš jako. No, přesně tak. A je to taková jako prvotní vlastně inspirace vůbec, jak to jídlo naservíruju. Jo, já mám rád moderní umění, tam se takhle udělá tečka a je to hotový. Občas mám pocit, že té gastronomie to není nepodobný. Někde to tak je, no. Kostka ve skluzu a tak dále. Ne, tak ty vaříš samozřejmě výborně. Tvé sny? Ty bys chtěla jednou vlastní restauraci? Nechcete půjčit kuchař? Jsi se podívala. Prosím. Děkuji. Můj sen, ještě se mi...
ještě se ho asi furt jako tvořím, nebo ne tvořím, ale asi ho nemám úplně jasný ten sen, i když vím, že se v tom gastru, tom gastru chci věnovat. Krásná babič. Teta babička. Teta babička. Krásné. Jsou tam i normální recepty. Bramborač. Tam je i bramboračka. A to je asi předpokládám kuchařka, podle které se dá vařit, ne? Jo, tak jsme ji vlastně i tvořili, že chceme, aby ta kuchařka byla úplně pro všechny. Takže i pro ty, kteří mají rádi fakt jenom tu tradiční českou a slovenskou kuchyni a prostě to nechtí nějakým způsobem inovovat, tak i pro ty, kteří například klidně jako zaexperimentují v té kuchyni. A to bude, ty si říkáš, že se jednou otevřeš restaurace, pokládám, ne, jako každý kuchař slušný. Nevím, jestli úplně to má v plánu, ale když se to stane, tak samozřejmě budu mít rád. Jo, jakože takhle omylem půjdeš a otevřeš si restauraci. Někdo přijde a řekne, mám tady restauraci, chybí mi kuchařka, vem si. Jo, takhle. To by bylo ideální úplně. Co se tam bude vařit případně? To ještě nevím. Já zatím, když tvořím jídla, tak čerpám z toho, co vlastně znám úplně nejlíp a nejlépe, a to je právě ta česká slovenská kuchyně. A vlastně nikde jsem nebyla ještě na nějaký jako delší stáži, například v restauraci, ani jsem nikde jako nebyla extra jako v zahraničí, že bych se přiučila tu zahraniční gastronomii, tu kuchyň. Takže proto si myslím, že ještě vlastně nemám úplně takový jako přehled. To přijde. Já když si prohlížím tvoje fotografie na Instagramu, tak mě zaujalo, že to je často na černém pozadí. Mm-hmm. A oblíbená je černá barva tvoje? Je to taky moje oblíbená barva. A taky kvůli tomu se vrátím k tomu času a že dávám mámě časový limit na focení, tak to černý pozadí vzniklo kvůli tomu, že je to úplně jako nejjednodušší na to focení, takže já nemám úplně čas a nervy se tam jako designovat nějaký útěrky a kytičky, ale tohle byl takový jako nápad, že prostě dáme prostě nějaký černý tričko, na to hodíme ten talíř, cvakneme to a je to. Já taky, když vařím, tak občas skončím u černý barvy. Jo. Ale pak to nefotím. No a ta vlastní restaurace by mohla být tak zhruba kdy, nebo takhle tvým snem, co vím, jsou michelinský hvězdičky kolik? Tak nejvíc jsou 3. No tak já vím, že nejvíc jsou 3, a tak jako kolik, tak máš takový malý jako cíl. No, já si myslím, že když bych dostala jednu michelinskou hvězdu, tak můžu být jako víc než šťastná. Jo. A nevím, jestli to vůbec jako dokážu někdy vybojovat, ale samozřejmě si myslím, že je to sen každého kuchaře. V kolika letech získal nejmladší kuchař michelinskou hvězdu? To nevím, to musím zjistit. Ne, jako kolik si tak dáváš, v kolika si tak jako udílím? Jo, takhle, jako já sama. Kolik si myslíš, že bys tak mohla získat? Tak jsi nejmladší vítězka Masterchefa? Mhm. Tak, takže v kolika letech jako dostanu tu hvězdu? Jaký slib, že bys nám tady udělala, ale se máme těšit. Kolik jsou v Praze? 2, 3 michelinské restaurace? Dvě jsou. Dvě. No, tak kdy bude třetí? Takhle, já plánuju teď, jak jsem v tom Londýně a studuji, tak tu školu bych měla dostudovat někdy na konci července a potom bych tam ráda zůstala v tom zahraničí, teda v Londýně. Nejlépe se dávám právě na tu praxi tak 5 let. Mhm. No a pak bych se chtěla vrátit sem zpět do Česka a možná si právě otevřít něco vlastního. Kristýna Nemčková.